Běž vodní. Je pravda, že tě zmátil. Pojď se mnou domů. Ty bys mě tam vzala, i když jsem prodala svoji půlku. Jsi pořád moje ségra. Já tě s ním nenechám. Helen, nepleť se do toho, my jsme si to se Silvou teď vyříkali. S tebou se nikdo nebaví, ty si sedni nebo zavolám policii. A ty jsi zbal věci. Já tu počkám. Chci mít jistotu, že na tebe nesáhne. Děkuji. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.